Dobré dopoledne. Já bych se chtěl ještě vrátit k informacím, které se objevují a ke snaze ministra vnitra de facto zrušit cizineckou policii. Já jsem přesvědčen, že tento krok bez analýzy a bez toho, aniž by tato věc byla projednána například v rámci podvýboru pro reformu policie České republiky v parlamentu, prostě není možné učinit. Pan ministr rád rozhoduje bez ohledu na stav věcí, rád rozhoduje podle prvních dojmů a možná podle toho, kdo mu co poradí. Nicméně v této věci se jedná o tak citelný zásah, že by mohl mít vážné následky. Já jsem přesvědčen, že není možné uvažovat o kroku rušení cizinecké policie jako celku v situaci, kdy se v celé Evropě potýkáme s obrovskou migrací, potýkáme se s nelegálním pobytem cizinců a také s jejich nelegálním zaměstnáváním. Já si pamatuju, když před 4 lety Ivan Langer přes naši kritiku zrušil několik týdnů po svém nástupu finanční policii. A tehdy nám říkal, ono je to špatně, že se tím zabývá specializovaný útvar, bude lépe, když vlastně se tou činností budou zabývat všechny útvary, my to všechno skoordinujeme a nakonec ten výsledek bude lepší, jenom si musíte pár měsíců a let počkat. Tak ten výsledek tady máme. Máme tady mnohem více případů, které tady byly v 90. letech obvykle a které se díky finanční policii postupně dařilo eliminovat, a to jsou miliardové daňové úniky v oblasti alkoholu, ale i v oblasti pohonných hmot. Já jsem přesvědčen, že podobný následek by mohl mít tento nevydiskutovaný a odborně nepodložený krok pana ministra Jona, nikoli tedy ve vztahu k daňovým únikům, ale především navýšení počtu nelegálních cizinců na území České republiky. A jsem přesvědčen, že právě díky tomu, že nemáme hranici, kterou bychom museli střežit, protože jsme součástí schengenského prostoru a naštěstí pro nás všechny okolní státy právě v tomto schengenském prostoru jsou, bychom měli této situace využít a ty volné kapacity, které jsme tedy mohli použít pro policii České republiky, už jsme užili a zbytek těch policistů cizinecké policie bychom měli naopak využít pro střežení toho vnitřního prostoru právě před nelegální migrací. Já bych chtěl pana ministra vyzvat, ono to možná už je skoro zbytečné, protože pan ministr na výbor pro bezpečnost nechodí a parlamentu se vyhýbá oklikou, pokud jsou interpelace, tak se na ně nedostaví. Nicméně chtěl bych ho i tak vyzvat, aby tento krok pozastavil, aby skutečně vedl odbornou diskuzi na toto téma, aby rozhodl až na základě skutečné analýzy a především, aby rozhodl v nějakém komplexu, tedy aby ty kroky, které by měly následovat, tak aby byly součástí jednoho balíku, abychom tady na jedné straně nerušili dnes cizineckou policii, příští týden něco jiného nezřizovali a ten další týden nerušili něco jiného. Prostě všechno souvisí se vším, u policie zvlášť a já bych byl rád, aby tento krok skutečně učiněn v tuto chvíli nebyl, protože pak samozřejmě nejen pan ministr Jon, ale celá vláda a pan premiér Nečas budou nést následky a také odpovědnost za to, pokud se situace v oblasti nelegální migrace, tedy pobytu cizinců bez příslušných oprávnění na území České republiky zhorší. A s tím samozřejmě bude souviset i kriminalita. Ta se dotkne každého. Možná každého z nás nebude trápit, že se tady pohybují nelegální cizinci, ale už většinu z nás bude trápit to, že nebude možné pro ně legálně si zajistit obživu a tedy budou se muset živit trestnou činností, anebo se budou obětmi této trestné činnosti stávat a samozřejmě i v době krize bude zde vznikat stále větší problém s nelegálním zaměstnáváním.